Proč pořád tlačím na světlo ve veřejném prostoru? Protože je to náš veřejný zájem. Veřejný prostor se osvětluje stále stejně jako v minulém století. To znamená rozsvítit, zhasnout. Ale je 2022 a my musíme i ve veřejném prostoru, ať jsou to podchody, nádraží, prostě kdekoliv se svítí a používá se ten prostor ve dne, večer a v noci, tak my tam musíme svítit třikrát jinak. Protože i v přírodě to tak bylo. Když slunce svítí v průběhu dne, tak spektrální průběh je vyrovnaný a je to 2 hodiny po východu až 2 hodiny před západem. Hodinu před západem už to vypadá takhle, před západem, těsně když to slunce už je oranžové, tak to vypadá takhle a naši předkové používali oheň. Je to sice miliony let, ale my jsme se nezměnili. Náš cirkadiální rytmus se nezměnil, to znamená, my ve veřejném prostoru musíme svítit jinak ve dne, jinak večer a jinak v noci. Apeluji na projektanty a na lidi, kteří rozhodují, anebo i ti, kteří se zajímají o to, jak se tam bude svítit, zkuste tam udělat svícení 21. století. To znamená neměnit jenom intenzitu světla, ale i spektrální průběh, aby ten odstín toho světla byl večer teplejší a v noci, aby to svítilo oranžově. Protože když potom vyjdete do té tmy, tak se vám bude zdát, že to je přirozené a obráceně. Nemůžeme svítit bílým světlem ve dne a bílým světlem v podchodu v noci. My to musíme rozdělit, aby v tom čase, kdy se podchod používá, tak aby se tam svítilo správným světlem. A že to bude drahé, co je dneska levné. My ty projekty, které se dneska kreslí, tak se budou instalovat za 2-3 roky a to už bude levné. To znamená, tento argument už neobstojí, je rok 2022 a my musíme udělat ty projekty správně, protože než se budou realizovat, tak už to bude levné. Takže pokud můžete to nějak ovlivnit, pokud můžete to vyprojektovat správně, nebo pokud můžete tlačit na své zastupitele, nebo bude tam nějaké hlasování, tak hlasujte anebo ovlivňujte to tak, aby to svítilo správně. Ve dne bíle, večer teple bíle a v noci oranžově. A v tomto pořadí, protože my nechceme, aby ve dne to svítilo oranžově. My chceme, aby ve dne to svítilo bíle. Protože když vyjdeme ven, je slunce, vejdeme do podchodu a chceme taky, aby to svítilo jako slunce. Ale když vyjdeme ven, večer, už je tma a vejdeme do podchodu a chceme oranžové světlo, nechceme bílé světlo. A proč ve dne potřebujeme bílé světlo? Protože to tak bylo vždycky u slunce. Bílé světlo, které svítí 2 hodiny po východu až 2 hodiny před západem, obsahuje především azurovou složku a to my potřebujeme pro ukotvení našeho cirkadiálního rytmu a pro zlepšení našich kognitivních funkcí, jako je schopnost si zapamatovat, schopnost vyvolávat z paměti, zkrátit reakční čas a proto, abyste se cítili dobře na tom místě. Takže v interiéru si musíme svítit bílým světlem ve dne, ale když už ten prostor používáme i večer, to znamená řekněme dlouho po západu slunce v zimním období, tak už musíme svítit teple bílým nebo v noci oranžovým světlem. A v noci oranžovým proto, protože si chceme zachovat přirozený cirkadiální rytmus a hladinu melatoninu, přirozenou. To znamená, přirozená hladina melatoninu je večer vysoká. Proto, aby jsme si ukotvili náš cirkadiální rytmus a aby se nám správně zapínaly hodinové geny. Protože melatonin je jenom jeden marker, který se dobře měří. Je to velmi významný antioxidant, ale my chceme, aby byly správně zapnuté hodinové geny. Protože my o tom cirkadiálním rytmu toho víme velmi málo a ta skládačka, která se skládá, tak vlastně je velmi přirozená tomu, jak svítilo slunce venku v přírodě. Přes den bílé, těsně před západem oranžové a v noci byla tma a 1,5 milionu používáme oheň a ten byl také oranžový. Takže v noci musíme používat oranžové světlo pro náš silný časový systém. Takže v noci spěte a ve tmě a přes den choďte hodně na slunce.